Vítejte u dalšího dílu Středečních stvoření. Dneska se podíváme na monstra. Na začátek ještě upozorním, že pokud se bojíte, tak si u dnešního videa radši jen poslechněte zvuk. Pokud se vám bude líbit, můžete mu dát like a jdeme na to. Ahoj, Georgie. Monstrum bylo jakékoliv stvoření, které se většinou nacházelo v pověstech a folklóru. Většinou to byly tajemní tvorové, jejichž vzhled působil strach. Slovo monstrum pochází z latiny a znamená něco, co se vymyká zaběhlému řádu. Jednalo se tak většinou o něco zlého. Leviatan. Leviatan je mořské monstrum. Podle křesťanské Bible a hebrejské Bible je to jeden ze sedmi princů pekla a jeho vrátný. Slovo Leviatan se stalo synonymem pro jakoukoliv velkou mořskou příšeru. Démon. Démon byl nadpřirozený a často zlovolný tvor, který převládal v náboženství a okultismu. Za démony byly často považováni zlí duchové, spadlí andělé nebo satanistické entity. Ghoul. Ghoul je monstrum často spojované s hřbitovy nebo jinými místy s větším výskytem smrti. Pochází z arabské mytologie a živí se například lidským masem. Může na sebe vzít podobu zvířat, nejčastěji pak hyenu. Kromě masa také požírá malé děti, hrabuje hroby a bere na sebe podobu toho, kterého požírá. Údajně je jediný, kdo je schopen zahubit a sežrat upíra. A spím zrovna pod tím ghoulem pod kroví, který věčně tluče do potrubí a heká. Mořská příšera. Mořská příšera bylo legendární mořské stvoření, o kterém se tradovalo, že je enormně obří. Mořské monstru mohlo mít spoustu podob, například mohlo vypadat jako manta nebo úhoř. Během cesty na Isla Fortuna potkala posádka lodi Barnacle něco, o čem si myslela, že je to útes. Jednalo se však o mořskou příšeru. Kolem roku 1700 sežrala mořská příšera kolem ostrova Isle of Man všechny ryby a způsobila tím na ostrově hladomor. Proto byl Billy Turner, otec Willa Turnera, poslán, aby nalezl pro svou rodinu bohatství v Severní Karolíně. Na jednom dobrodružství narazil na monstrum ovládané kapitánem Davidem Donovanem. Tato příšera podobná úhoři se živila z lodí, které kapitán porazil, a je to také viník hladomoru na Isle of Man. Když se to Billy dozvěděl, tak ho zabil tak, že mu vytrhnul jeho srdce, které se ale poněkud neobvykle nacházelo v čelisti. Během let pak jeho vnuk Henry Turner, který hledal svého otce, narazil na spoustu zmínek o mořských příšerách. Díky, že jste dnešní video přežili až do konce. Můžete mi napsat do komentáře, jestli jste se lekli, a pokud je odpověď ne, tak klikněte na tlačítko odebírat i se zvonečkem, aby vám neuniklo žádné další video. A pokud jste se lekli, můžete dát odběr samozřejmě taky. Uvidíme se u dalšího videa. Captain Jack Sparrow.